Tak dámy a pánové, začneme. Tak, opona nahoru. Na místa. Veselohra o třech dějstvích. Chudobný měšťanský pokoj, vpravo dveře do předsíně, vlevo do ložnice, uprostřed stůl a tak dále. Vstoupí Jiří Daneš. Pane, nechod pryč, chci ti něco říct. Milost paní přijde dveřmi vlevo a postaví se u stolu. Tak co? Už přišel, už si půjde. A teď přijde druhými dveřmi Jiří Daneš. My si ovšem se dohodneme mezi čtyři. Sakra, kde zase je... Začínat! A nápověda, dojde na jeviště, ale hned. Tak vy už jste tady. Musím ti něco říct. Nápověda do boudy. Přijel jsem jen a jenom a výlučně proto, že tě chci vidět, že tě musím vidět. Samozřejmě. Ještě jednou zpátky, to je všechno špatně. Ruda. Tak ještě jednou, milost paní, vy vyjdete zleva, Daneš proti vám. Jedno. Au! Co se stalo? Bolí to moc? Ale ne, není to tak zlé. Ale myslím, že krvácí. Nemáš kousek náplasti? No, jistě v koupelně. Zatím si stáhni kalhoty. Vejde katuše. Děku, prosím tě. Ještě jednou zpátky znova, jak vejde katuše. Tam. To je lepší. Tak jedeme. No, paní, jděte mě tři kroky naproti. Dělíte trochu překvapeno. Sakra, kde je Klára? Moje teko, seš to ty, bože můj. Pozeď se, rychle. Že jsem to já. Klára má o krok ustoupit. Se ví, že mám. Tak. Holka, co já se nalítala. Všechny domy jsem navštívila. Všechny ministerstva jsem prolezla, co hodin jsem strávila v těch vrátnicích. Co to je? To je obrázek. Obrázek, tak maluj. Bílá s rumněncem. Podklad je úplně bílý. Ten obraz není bílý. Když říkám podle mě, myslím tím objektivně. A co tam vidíš za barvy? Vidím tam různé barvy. Vidím bílou. Ale pojďte si ještě jednou představovat. Divadelní hra nevzniká uskutečňováním nějakého plánu, nýbrž ustavičním překonáváním nesčíselných a nečekaných překážek. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Tohle jsem od vás mluvil s doktorem Finkelzemem. Ty o nás mluvíš s Finkelzemem? A já s ním mluvím úplně navšem. Ale proč s ním mluvíš o nás? Tuhle jsem o vás mluvil s doktorem Finkelzemem. Ty o nás mluvíš s Finkelzemem? Já s ním mluvím úplně o všem. Ale proč s ním mluvíš o nás? No, zakazuj ti mluvit o mně s tím kreténem! Ale ty mi nemáš co zakazovat. Proč o nás mluvíš? No, protože cítím, že vaše vztahy... Co říkal ten idiot? Kašlem na to, co říkal! Já chci zkrátka vědět, co říkal ten blbec! Já jsem si to poznamenal, že to je složitý. Mám to přečíst. Jo. Hele, jestliže já jsem já, protože já jsem já, a jestliže ty jsi ty, protože ty jsi ty, pak já jsem já. A ty jsi ty. Ale jestliže já jsem já, protože ty jsi ty. A jestliže ty jsi ty, protože já jsem já. Pak já nejsem já. A ty nejsi ty. Chápete? Dneska už ta úcta, někde ne jako hercům, jenom vůbec úcta mezi sebou, někde vymizela, tak já si to užívám, kde ještě nevymizela. A u Honzy nevymizela. To teda v žádném případě. Na něm je něco nádherného.
když přijde na představení večerní, nemusí se jednat o premiéru, x tou reprízu, tak všechny krásně pozdraví a řekne, tak hezky se bavte. A to mě na tom baví nejvíc. Nejenom, aby se divák bavil, protože to ví, že se bude bavit. Viděl generálky premiéru, ale i my, abychom se bavili. A to mě baví. Že se tu scházíme, že nás to baví. No a to je příjemný. Samozřejmě, že když mluvíme o řediteli, tak aby náhodou... Ale takhle, když to říkáme bez něj, tak nás to baví. Zobrazuje člověka, který proniká prostorem a nakonec mizí. No, tak to máme za sebou, že jo?